Jo. Takže čau lidi, my vás vítáme u dnešního videa. No. Dneska si zahrajeme challenge Hádej, co mám. A Prostě, nějaký něco. no, prostě si zahraje takovou tu virální tu Challenge. hru, že jak někdo má tu věc, Ano. no prostě oba dva mají nějakou věc a prostě dávají si jako úkoly a potom na konci, A prostě si vymyslejí věc a můžou mít správnou a říct tu správnou věc, anebo můžou říct něco jiného, že mají. no, On musí podle daných otázek uhádnout, jestli to má nebo ne. Tak jdeme na to. no tak, Tak, co máš? co? Já mám tenisák, Já mám zapalovač. no, Tak začínej. no tak, když máš zapalovač, tak ho prostě dropně o stůl. No. A ty to ty dokonalosti. Jo. Uh, Jo. No tak jestli máš zapalovač, tak ho jakoby svým po stole. To je krabice. tak slun to. Říkám po stole. Dobrá. Sorry. Tak. Máš tenisák. Tak. Trochu dávej. A to jako všichni. A když nebo ne. Jestli máš zapalovač, tak. Takhle bouchně o stůl prostě. No, tak. Jestli máš tenisák, tak s tím hoď. Jako tam No prostě s tím hoď. vozem. Jo. Já jsem se mrdla o tu hospodák. Ty. No. Jestli máš zapalovač, tak ho zapal. Jak ho mám zapálit jako? A když máš zapalovač, tak jak děláš toho, ne? Jo, to nebyl vůbec můj svojí držky. No. Mě zapalo to vlastně, ty vole. No, jde se na to. Zepík! Zopík! Padá nám nástěnka. Co jsi udělal, vole, když to... On zapálil. No. Ty jo. Tak. Vy. Koukni s tím. Jako osu. Přestaň to zapalovat. Koukni s tím. Ah! Bouchám ti mozku. No. Přestaň dělat... Jo, přestaň zapalovat to. A Jo. přestaň, já to Tak slyším. jo. No. No. Dobrý. Au. Au. Co? Nechtěla ty vole... Teď já? Jo. Já to nejsem vidět. Protože to nemá silný krabici. Kam to Takhle. suneš? Takhle mi to bylo. Já mi to docela bylo. No, tak když máš zapalovač, tak ho rozbij. Jak ho mám rozbít?
Ne, když se máš zapalovač, tak ho hodně na zem. Dopni prostě na zem. Ten bazén. No. Tak, jestli no. No, už půjdeme na auto, na finále. Tady jsou lidi spálený, vole. Jdeme na finále, jo? No. Tak, podle mě máš ten Au. Podle mě máš zapalovač. Protože bychom nějak nevyhořeli. No, tak Teď jdeme na kameru. mám. Mám mikrák. Mám tenisák, jo. Tenisák, mám zapalovač. Pojď sem. No a já mám tenisák. Takže jsme oba vyhráli. GG. Tak, takže lidi, druhý kolo máme. No, druhý kousek. Co máš? Já mám psa. Já mám powerbanku. No. Tak začni. Ty máš powerbanku. Jo. Tak ji jako oťukej o stůl. No. Tak, co máš, Hajšu? No, já mám psa. Tak, s tím hoď. Hoď s tím na stůl. Tak jo. Ty? Jo. Dobrý. No. No, tak teď ty. Jo, ty máš tu powerbanku. Jo. Tak ji zapni. Jaký mám za to neuslyšíš. Slyším. Ale když to je powerbanka, to neuslyšíš, to neudělá. Vole. No tak udělej jako, že to dolů po stole. No. Dobře. Tak, jestli máš psa, tak ať udělá zvuk. Mám spadla. No dobrý, slyšel jsem. Tak, ty. Jo, jestli máš powerbanku, tak ať už nedějí zvuk. No, tak ať. Prostě ji dropni. No, No. tak, máš psa, tak na něj zatíkej. Jako- Stava. No, tak jo. To neuslyší. Prostě nalep nějakou. No, lepku, no. No. Nemá tam asi to. Nemá. No dobrý, teď ty. No, tak. Jestli máš powerbanku, tak. Tak. Ji otírej o stůl. Jo, Otírej. tak jo. Tak s ní bouchej o stůl. Udělal. Tak ji hoď o zem. No. Tak, máš. Tak. Pláci. Bude. No, je to? Jo. No. Tak, Jo, jestli máš powerbanku, tak. Tak. Ještě ono mi sebral mikrofon. Tak. Mě už nic nenapadá. Taky jako, jestli nám spadne to. Tak. Taky jako, já nevím, v krabici, jo, v krabici. Ji otírej. Jo. jdeme na finále nebo ještě? No, finální. Pojď. No. To si myslím, že mám. Já si myslím, chyť to. Že nemáš to. A co si myslíš, že prostě mám? No, já si myslím, že máš něco skleněného. Jo. Nebo něco prostě kovového. Já si myslím, že máš Aishu. No. Pojď na kameru. Já nemůžu. Na kameru. Já nemůžu. Se koukni.
Já mám takovou otázku. No, Tebe další, ne? tak postupně. Takže Třetí. třetí kolo, Třetí. třetí kolo, Třetí. třetí kolo. Tak, co máš? Ovladač od PlayStationu. Já mám červenou tyč. Jo. Nevidím. Je to No, docela v rovině, takže to nemůže vidět. no. Ty Tak dělej. začni. Bouchni s tou tečí vlastů. No. To je taková ta na to, na garníš. Jo, to No, prostě garníš. nevešlo. No. Tak jestli máš ovladač, tak prostě klikej na ty tlačítka. Jo. Jo. Dobře. Já jsem zapla. Tak začni. Jestli máš garniš, tak jí suň po tom stole. Ne, po stole. No, Sunej po stole. slyším. No, dobrý. Tak jestli máš ovladač, tak zahybej s těma. No, páčilo. No. Jo. Dobře. No. Tak teď ty. Jestli máš garniš, tak já nevím. Hodí na zem. Se rozbije. Rozbije. No. Tak jestli máš joystick, tak tím jebni do stolu. Jo. Jo, tak jestli máš garniš, tak No mikrofon. kloubama do ní čekej. Jo. Tak jestli máš joystick, tak prostě suň ho po stole. Jo. Dobře. Tak teď ty. Drop. My si z toho urval ten monitor. Vím. Ne, já to tam zase nevím. Tam dá natočit. Jestli máš garniš, No. tak jí to, já nevím, jestli se to mrzej do stolu. Jak mám řádku. Mrzej do stolu tou garniží. Jo, aha, jo, to řeknu já. No. Tak, jestli máš tak prostě jí, vole, jebí někam. Jo. Čeká mi joystick. Jo, teď ty. Jestli máš garniš, tak tak no, zafoukej. No, dobrý. Tak, jestli máš joystick, tak není zakýkej. Jo. No. Tak já už nevím. Tak co si myslíš, že mám? Podle mě máš joystick. Podle mě nemám žádný. A máš tego jakoby v berli. Jo, tak pojď před tebou.
No nic, No nic. no nic. No tak jsme... Tak já jsem vyhrál. Třetí já taky. No, tak jsme oba vyhráli. To bylo třetí kolo lidi. Třetí. Tak lidi, tohle je čtvrté kolo. Ano. Tak, co máš? Já mám ještě v kleci. Já mám... Já mám Theodora. Jo. Tak, začni. No počkej. Jestli máš deodorant, tak s ním zastříkej. No Jo, počkej. Já jsem zastříkal, no. No. Jo. No ty. Tak, jestli máš koho? Teďka Dopij. nemám. A Jestli jestli, no. ještě v kleci mám. Jo, tak jestli máš šeška v kleci, tak otevři tu klec. Ale to je taková ta železná. No, tak ji otevři. Ale to nejde otevřít, to je taková ta, jak je musíš to ještě z toho vyšrobovat. Jo, aha, já myslel živýho. To je debil. No, tak. To hoď na stůl. Jo. Počkej. Jo. Tak jo, to bylo tvrdý. Tak, ty. To je dobrý, jo. No, takže... Nejsem tam vidět. Tež. Dobrý, teď. No, tak. No, jestli máš deodorant, tak ho mrdni na stůl. No, dobrý. Ty. Jo, cože jsi říkala? Mrdni od stůl. Jo. Oh, Jo, dobrý, pojď jsem si to stříknul do huby. dobrý. No, Tak, jestli máš toho ješka v té kleci železní, no, tak si jim zahejbej. jo. A tak já jsem slyšel železní. To je železo. Poslouchej, jo. Jo, dobře. Tak, ty. Spadlo mi to na ješka. No, tak jestli máš deodorant, tak takhle jako stříkni jako na sebe. Tím deodorantem. Kam ale? No, do obliče. Ne, na mikinu. No. No. Stačí. Já nic nevidím, vole. Ho. Moje oči! Reklamní pauza. Oh. Reklamní pauza. Reklamní pauza za 3, 2, 1, teď. Au. Co? Lidi, tak teď jsem přišel asi o oko. Ty vole, mě slzí oko. Lidi, pomoc. Reklamní pauza skončila a pokračujeme s kolem. Moje oko, ty vole. Už nikdy to nestříkám. Dělej. No ty vole. Já teď se svoje stříkat. Jo, aha. No, tak jestli máš toho křížka toho, tak... Křečka. No, toho křížka, vole. No. Tak, to s ním postole. Jo. Oh. No to. Co? Ještě mě neposlouchal. Slyšíš? Jo. No tak dobrý. Stačí. Otevři to. No, otevři to, ale to je stříkací prostě deodorant. Jo. Tak. No. Tak. Hodí ho na zem. Jaký vejšky? Vejště. Rozbiju. To je prostě dostavuje. Jo.
Tak teď s tím ty prostě mrdní vole na stůl. Jo. Jo. Oh. Volí to lidi. No teď ty ho jako takhle obuchy do krabice. No, No tak jestli máš toho ješka v té krci, tak prostě nevím. Můžeš to vole udělat. dělej. Tak s tím prostě kutálej. No, Jo. jo. Jestli máš deodorant, tak teď s ním kutálej. Tak jo. To naštěstí jo. Talent. No, Mám mi spadl na tom. no, Tak jestli máš ješka v kleci, tak ho prostě hoď z vejšky. On třeba prostě ho zvedni a hoď ho. jo. Jo. No. Jdeme na finále nebo? Jo, můžem. To si myslíš, že máme? Já si myslím, že máš takovou tu vůni, co máme vodítky, jak když si sám vystříkne. A ty? Já si myslím, že nemáš vole žádnýho ješka v kleci vole, ale že máš máku. No. Tak to na kameru. Ty? Tak lidi. Tak jsme vyhráli oba dva zase, to bylo čtvrté kolo a trošku po menší pauze, až si vyčistím oko, tak budeme pokračovat v pátém kole. Ano. Takže zatím čau. Páté kolo, No. dej mě. Tak, co máš? Musíš to nejdřív nastavit, víš? Co? No. Stavím do piči, mi to tady padá. No pardon, tohle je family friendly video. No, tak co máš? Já mám vánoční ozdobu, Jakou ale? na která může být i v prostoru, ale může být i na stromě. Jo, tak já mám stojan na mikrofon. Jo. Tak. Jo, tak já začnu, no. A... a... hoď s tím. Jo. Teď ty. Myslím hod. Au, jo. Tak... utálej s tím. Jo. Dobře. S tím kutálej. Nemůžu kutálet. Ono to má tak trochu nohy. No tak s tím bouchni. To je kokot. Nekoukej, jo. Já nekoukám. Tak... Ne, ty se ptáš. A to bys to musel nejdřív spravit. Já to spravuju tady. Trochu reklamní pauza. Kvůli tomu, že máme tady problémy s těma strukturama. No Tak, takže, pokračuj. jo, ptám se. Dostíhej do toho. Není v tom mikrofon. A to si je do toho děje. No, Tak, máš vánoční výzdobu, tak ti
Ani začkej. Jo, dobře. Tak, teď ty. Jo, tak ty, jestli máš silem, tak mě ani taky zatýkej. Jo. Máš další. Je plastová? Je taková hebká. Tak po ní projeď rukou prostě. Jo, dobře. Teď ty. Ty. No. No jď potom rukou, debile. No, No. tak ty. Jo, já. Tak. Pobouchej to. Pobouchej to. Co? Si to mě nahoru. Nemůžeš si koukat. Jak obuchat? To pobouchej. Jo, dobře. Dobře, dobře. Dobře. No, dobrý. Tak, teď ty. Ty to pohled. Jsi dělal to? Jo. A teď? Neslyšíš. Slyším. Jak to můžeš slyšet, když to nehladím? Teď to neslyším. Teď jo. Teď no. Teď jo. Však stojím na místě. A ten dotek, chápeš? Ty. Teď ty debile. Ne, já jsem teďka hladil to přece. No. No, Teď na mě. jo, aha. Tak. Já nevím. Vůbec, tak třeba bouchni se s tím. Nevím. Chci vědět, jestli to bolí. Poslouchej. Jo, dobře. Hlavně, jestli to máš. Pípa. No, dobrý, pojď. Jak se s tím bouchni? Hlava. No a co? Au. No dobrý. Tak, jdem na finále, nebo? No. Tak co si myslíš, že mám? Já myslím, že podle zvuku a hodnosti myslím, že máš stran. Podle mě máš... Podle mě nemáš válečný autobus. Tak pojď na kameru. Tak lidi, tohle bylo páté kolo. Čtvrté. Pátý. Jo, pátý. A myslím, že jsme vyhráli oba. Nebo spíš tady, jo. Já. Protože ona to uhádla a já ne. Tak po krátké přestávce přijdeme zase s šestým kolem a posledním kolem. Jo. Takže zatím čau. Kolikátý kolo? Šesté kolo. Šesté kolo. Ta poslední kolo hlavně. Ano. A tak to máš. Já mám kinder vajíčko. Já mám botu. A já. Tak, začínej. Jo, tak s tou botou hoď. Já. Tak, rozbal to. Nebudu to zbavovat. No tak si hoď. A z vejšky jako. Mrdu. Jo. Ještě. No dobrý. No. Teď ty. Ty máš vodu? Mhm. Tak ji o 3 vrství takhle. Tak. Jestli máš tím dvajíčko, tak do toho kouci. Jo, dobře. To jsem do obalu. Jo. Dobře. Takže není rozbalený. Mhm. Teď ty. Jestli máš
No, tak si ji obuj. Jenom by na kameru. No tak jí dropni. Je to. Jo. Dělej. Tak, jestli máš Kinder vajíčko, tak Tinku dávej. Víš? Jo. Můžu teď ty. Když máš botu, tak s ní bouchej o krabice. Jo. Ty nedotýkáš. Krabice. Jo. Tak, jestli máš... Jestli máš Kinder vajíčko, tak stoupni kousíček toho obalu. Jo. Jo, dobře. No, dobrý. Okay. Asi ke storna. Jestli máš botu, tak ji zavaž. To neuslyší. Jo. Tak, jestli máš Kinder vajíčko, tak ho bouchni o krabici. Jo, dobře. Jestli máš botu, tak ji jako takhle Jsem dělal, vole. nedělalo. Dělal. O krabici. Jo. No. Tak, Takže fuj. jestli máš Kinder vajíčko, tak ho rozbij. Jako celý? Dobře. Teď ty. Jo. Jestli máš botu, tak dotkni na zem. Taky vejště. Ještě. Ale ne tu na stěnku. To mi hodí. Já ho slyším. Jo? Nemáme nástěnku. Ne, ty prostě nevíš. No, vidíš? Tak. Jo. Teď ty, jo já. Tak to taky dropni. Už je rozbitý. Tu nepad. Tak dropu. Já ruce. Ty. Mě už nic nenapadá, než ten finále. Jo. Okay, co si myslím? Ne, ty? No já si myslím, že nemáš bod. Že nemáš bodu a že máš prostě nějakou učebnici. No, to, po tu chvíli jako do pič, co jsem to udělal. No, Já si prostě myslím, že máš jako nějakou učebnici. no tak, když si se fakt jako na 100%. No, No tak jo, já si myslím, že máš vajíčko. no, už to není vajíčko. No, že teď už máš chlapsky. Děkuji na kameru. Ale to není učebnice, to je knížka. Já vím. Dobře. A nezapomeňte sdílet a nezapomeňte nás sledovat na Instagramu Ono. a sdílet ho. Takže díky za sledování tohoto videa a my se loučíme. Čau. Čau.